Ostrava chce zvýšit počet Romů, kteří budou jako terénní sociální pracovníci pomáhat přímo v ulicích. Na tuto profesi teď úřad práce rekvalifikoval 11 nezaměstnaných. Na akademii Jana Ámose Komenského úspěšně složili závěrečné zkoušky. 6týdenní rekvalifikační kurz skončil písemným testem a ústní zkouškou. Noví romští asistenti si při nich vedli velmi dobře. Položím doplňující otázku. A co je to etický kodex? Takže etický kodex je soubor pravidel chování, jak se chovat sami k sobě, k jedinci, v kolektivu a k zaměstnavateli. Je platný od roku 1995. Náplň práce terénních sociálních pracovníků je pomáhat lidem v nouzi. Nejčastěji s nimi budou řešit problémy s bydlením, hledáním práce a dluhy. Dluhy se řeší hrozně špatně. Určitě se budou muset nějaké domluvit podle toho, jaké jsou to dluhy, splátkové kalendáře. Už jsme měli praxi a setkali jsme se s tím a je to hrozně těžké. Na rekvalifikační kurz přispěla Evropská unie. Většina absolventů nastoupí do práce v září. Terénní pracovníky, které máme, je jich 19 v rámci celého města a jsou buď zaměstnanci neziskových organizací anebo úřadů. Tak ti všichni pracují a už jsme právě měli potřebu doškolit nové. My tuto iniciativu velmi vítáme, protože Romové jsou pro nás jako hůř uplatnitelní na trhu práce a vlastně tady převážně šly děvčata a pro ně je to velikánská šance. Účastníky kurzu vybíral úřad práce. Zájemci o tuto rekvalifikaci museli projít psychologickými testy. Účastníků bylo v kurzu celkem 12 na počátku. Jedna paní nám onemocněla, takže ke zkouškám nepřistoupila. Město Ostrava už chystá pro Romy další kurzy. Šanci budou mít tentokrát ti, kdo mají zájem o práci pečovatel nebo hospodyně pro seniory. Dagmar Fanfulíková, Česká televize, Ostrava.